Čau, tak jsem zase takový jakoby trošku online, říkám si, že budu točit zase nějaký tutoriály, nebo ne tutoriály, spíš videa jenom na ukázku, nebudu říkat úplně přesně, jak se to všechno dělá. Takže teď jsem zase tady v malý dílně, protože měl jsem tady studio, nebo si tady spíš dělám, ale velká dílna je náročná na vytápění, takže jsem přesunul ty svoje úpravy tady do té menší dílny. Tady jsou za mnou vidět už rozebraný připravený světla, tady jsou vlastně ty jednotlivý součásti, ke každému světlu, raz, dva, tři, bude jich celkem 6. Tady mám na stole připravený další, je to Robe, Wash, jakoby s vršnou čočkou, to vám pak ukážu ještě v dalším videu, kdybyste chtěli vidět. Teď budu dělat demontáž těch filtrů, které jsou nejčastější závada v těchto světlech, takže to bude pryč, tam bude na místo toho nový zdroj. Tady ještě půjde pryč, to je dost velká tlumivka tady, velká, těžká, to je obrovský kus takovýho transformátoru, nebo není to úplně transformátor, jak se dá říct. Takže vám postupně budu ukazovat, jak tady stvořím další světla. Mám tady ještě připravený tadyhle nazveme maličký skener, to bude hodně pěkný projekt, do toho mám připravenou 120W diodu. To bude taky, ty budou dokonce moje, tohle je zakázka, proto mám tady trochu binec, ale to bohužel při té práci nejde trošku jinak dělat. Takže se klidně ptejte, další video tam přidám postupně, jak to všechno dělám, a to zatím čau.